desítky aut různých typů, čerpací stanice i další historické exponáty. Tak vypadá muzeum automobilů od značky Praga ve středočeských Zbuzanech. Návštěvníci se do něj ale podívat nemůžou. Kvůli majetkoprávním sporům je totiž už několik let zavřené. To by se ale už brzy mohlo změnit. Rada jednohlasně nám dala vlastně půvar k tomu, abychom začali jednat jak s majitelem sbírky, panem Příhodou, tak s majiteli objektů ve Zbuzanech, ve kterých se tato sbírka nachází. A naším cílem je dojít k dohodě o tom, že by hlavní město Praha odkoupilo tento objekt. Vedení magistrátu by pak muzeum spravovalo společně s majitelem sbírky Emilem Příhodou, který stará auta sbírá už 70 let. Tohle to je automobil, který je typového označení Praga N, to je od slova nákladní, je to sklápěč z roku 1926. Je to velice zajímavý typ, zejména proto, protože Pragovka měla víc jak polovinu dlouhé léta ve svém programu výrobu užitkových vozidel, nejenom osobních. Se jedná opravdu o unikátní sbírku, řekl bych, v rámci celého světa, kdy na jednom místě je shromážděno od jedné automobilové značky více než 70 modelů, včetně asi 400 tisíc různých komponentů od výkresů přes různé součástky a tak dále. Takže si myslíme, že bychom měli udělat všechno pro to, abychom toto Praze navrátili. S majiteli objektu a Emilem Příhodou budou jednat úředníci magistrátního odboru majetku. Nakolik by koupě muzea vyšla, ale zatím není jasné. Natálie Forsterová, Televize Praha.